Jistě to znáte. Temno. Ačkoliv jsem byl předtím nerad, že jsem zdechnul na posraném asfaltu kousek od mýho prvního bytu ve Špíně, musím říct, že tenhle trůn za to fakt stál. Až na tu samotu. Živí tady nejsou a mrtví? No ty většinou stojí za úplnou píču. Může by jen já chytil mrtvice nebo tak něco. No a vlastně od doby, co tady byl naposledy, už uběhlo nějaký desetiletí. Čas tady totiž není vůbec důležitý. Měl jsem ale kurva štěstí, protože na zemi vypuklo opravdový peklo. Nemrtví vstávali z hrobů a začali požírat živí. Všechno hořelo a bylo v plamenech. Krásná červená obloha s namodralým nádechem. No a to vlastně jen proto, že debilní kněz otevřel, co neměl. O tedy hranici mezi peklem a zemí. No a tak mi nezbývalo nic jiného, než se stavit na návštěvu a všem tam tak nějak zachránit prdel. No kurva, oni mě pohřbili tady? A to je jedno, aspoň to mám kousek do bordelu. No možná bych mohl začít tam. A ještě by se mi hodila moje maličkost. Sweet Garden. Tak tyhle mi to asi neřeknou. Kurva, kromě těch neznámě vypadajících rozjebaných aut, pár baráků, je tady úplný hovno. Měl bych zajít pepónem, ale do píči pěšky se mi fakt nechce. Kurva, to je nechutný. Tímhle, že lidi jezděj? No, jsem radši, že jsem mrtvej. Ale vypadá to, že to je jediná kára tady. No, co se dá dělat? Černý kočky přišly o území. Tady by mohl být trošku bordel. Tak pojďte vy, svině nemrtví.
Hej, tak to si děláte prdel, ne? Kde má můj milovaný šéfik budovu? Teď to je jako co? Ubytovna pro osamělý maminky? Možná tady bude něco, co mě zasvětí. Hej, Willy. Strážnej dvoru? Ty seš jiný oproti těm mrtvým. No, a to bude možná proto, že vládnu peklu, chlape. To asi dává smysl. Co to pohledáváš? No, vylezu z hrobky, Sweetgarden píči. Projedu Hobokenem a z geta vystaveniště. Přijedu sem, co se kurva stalo tady? Já nevím, já jsem byl v Empire Bay. A Marku? Ennio? Alfred? Co já vím, Marku a Ennio kamarádi nejsou. Marku vlastní bar v New Yorku a Ennio v Little Italy. Mezi náma, já nikdy Marka nemusel. To je v klidu. Já byl větší kamarád s Enniem. Jedeš se mnou? Ne. Jednou jsem toto nehlídal. A podívej, co se stalo. No, OK. Drž se, Francesco. Tak. Little Italio. Snad jsi nekoupil večerku, ty blázne. On ji fakt koupil. Tak jdeme dovnitř. Ty vole, Ennio, vypadáš čím dál hůř? Co? Jsem snad už mrtvej? Nejsi, ty vole, víc se na to podívej. Všude jsou nemrtví, tak proč bych nemohl chodit po zemi já? Wow, to je pravda. Přišel jsem na zem, abych vás tu trošku zachránil. A radši mi vysvětli, proč je všechno pryč. No, začalo to jednoho dne, když... No, kurva. Tak to je fakt bomba. No, přišel jsem o hodně. Ale musím tě pochválit. Krásně si to tady zrenovoval. No, díky. Ty víš, jak se zbavit těhle vzrůd? Heh, to si píže, jo. Co se do pekla nedonese. Kněz v downtownu otevřel bránu do pekla. Jak, to sice přesně nevím, ale musel být teda pěkně debilní. Jo, to asi jo. Takže, moje cesta míří jasně tam. Vypadá to, že bude akcička, Ennio. Je to za starých časů. Musím říct, že ti to furt jde. Dík, ale mám pocit, že jsem si nasral do kalhot. Ještě šílenější než naše první setkání. Pekle? Jojo, Ennio, pekle. No nic, rád jsem tě viděl. A jen tak mimochodem, nemohl bys už kurva zdechnout? Protože já se tam kurva nudím. Jako ne, že bych ti to přál. Jasně, Willy, pokusím se. Jasně, měj se, příteli. Tak, teď přišel čas podívat se do kostela. A je jasný,
co mě tady čeká. A to už jen od pohledu. Ale, Pantheon. Satane, co ty děláš na zemi? Na to samý bych se mohl ptát já nebe, ale já vím, proč tady jsem. Uvidíme, jak je tvoje duše odolná. Měl by se víc snažit. Pojď pro mě. Vapi, hajzle. Možná bych se tady mohl porozhlídnout. Určitě tady bude něco zajímavého. A nebo se na to taky vysrat. No. Láhev. Jako, jsem vyprahlej, o tom žádná. No, za zkoušku nic nedám. Sakra, to je majestátní chlast. Řekl bych, že něco přibylo. Kdo se s tebou má furt nahánět? Guillermo, ty jsi to někam dotáhl. Thank you.
mě tak, milej satane, napadá, kde pak máš tu svoji sílu? Necháš se porazit od nemrtvýho člověka? Jak tak vidím, tak seš úplný hovno. A vypadá to, že na tvůj trůn zasedne někdo novej. A ten někdo budu já. Nechci se chlubit, ale na zemi jsem nastolil pořádek. Nikdo si nic nebude pamatovat, až na mě. Ale mě to taky vyhovuje. Zachránil jsem svět a usedl na nový trůn. A ženy umře, posadím ho vedle sebe, hodím si na něj nohy a budeme si povídat o starých časech. Ale zábava tak na 300 let, brzo se zase uvidíme. Přijdeme. If you enjoyed this video and would like to see more content like this, then please support me by becoming a member of this channel today. Join the Familia today at youtube.com/@mafiagamevideos/join. Link is in the description below. I appreciate your support. Thank you.